Mě tak strašná zima, proč jsme pezďáci? Mě taky. Kdybych tak neutratil všechny peníze za to auto, co mám. Prosím tě, jaké auto snídal? Musíme si rozdělat, ohledem, začíná noc a my jsme ještě k tomu v zimě. Počkej, já se zkusím schovat pod ten strom, třeba takhle, třeba tady mi bude teplo, že jo? Počkej, ale já jsem fakt koupil auto, co mi nevěříš? Jaké auto, prosím tě, kde bys ty nabral na auto? Normálně jsem sídal los a vyhrál jsem peníze a líbil se mi takový sporták, víš? A proč bys nekoupil si barák místo toho? No, říkám, já jsem byl trošku blbý, víš, já jsem viděl to auto, prostě se mi líbilo, tak jsem to musel koupit. Jo, auto, tak mi to tvoje auto, prosím tě, ukáž, kde je? O, já ho taky vidím, o můj bože, tady je, jo! Ty krásu, prav fakt nádherně, 4 neviditelné kola a tak, jo? Přesně si mi dělat srandu, tak já ti ho teda ukážu, pojď za mnou. No tak já jdu za tebou, ukáž mi ho prosím, to tvoje krásné auto. Dívej se, já jsem ho nechal tady zaparkované, ať mi ho nikdo nevezme. Počkej, já tam vidím nějaké auto, vydrž. To je tvoje, všechno je stejně nabourané, to není tvoje, tady si nějaký typek akorát vyboural od toho stromu a nechal ho tady asi. No mi to trošku ujel, jak jsem se měl, ale je to moje, dívej se, já do toho nástupy mám klíčky u nástup. Sebe. No tak nástup, či co? A... Vidíš to? Protože ty s ním fakt řídíš, ono funguje? No funguje, všecko. Tak jak tobě nastoupím, tak a zkus zatopit, o můj bože, ty máš za černé skla, vůbec nic nevidím přes tohle, kam jedem, když je noc, umíš řídit, že jo? Jo. Umím, já to trošku rozjedu, ať tu začne topit. Tak mě něco napadlo, co kdybych si půjčil to tvoje auto a dělal bych třeba taxikáře ve městě a díky tomu bych, víš co, vydělal a mohl bych koupit barák. No tak jo, ale tak musím ho vrátit potom, to je fakt jediné, co mám. Já tě ho vrátím, třeba tě ho možná opravím, zatím vypadá celkem hnusně. No, už konečně začíná den, tak... Teďka budou chtít lidi chodit do práce, že jo? Tak já můžu dělat taxíka někomu. No tak jo, tak já ti teda věřím, ať ho půjčím, počkej, vystoupím. Tak bez děčku vystup, tady si třeba lehni, jo, tady budeš ležet. Když nejdu potom do města, tady si lehni. A já jedu, já nastoupím a hnedka se vrátím, jo, dej mi tak půl hodinky třeba. OK, máme auto, já si myslím, že bychom možná mohli dělat taxikáře ve městě a zkusit lidi dovést do práce. Pokud jdeme někoho bohatého, tak by nám třeba mohl dát nějaké peníze na začátečnický barák. Já nevím, kolik může stát taky barák, $10, ne, doufám. Tady ve městě čumte na to, tady někdo 100% půjde do práce. Já mu řeknu, že 10 kroků dělat do té práce je strašně moc, že ho radši tam dovezu. Kde tak jako někdo může být, tady v tomhle městě nikdo není, já už tady s ním tak půl hodiny a nikoho jsem ještě nenašel. Oh, tady náš první zákazník, dobrý. Dobrý den, to je Vance. Čau, dneska si svezl bys mi prosím tě? No klidně, kam jdeš do práce, tak pojď nástup, dívej se, tohle je nejlepší auto na celém světě, ono jde fakt strašně rychle. Ty krás, jako je fakt hezké, ale já jedu už z práce. Tak jako z práce, že je ráno teprve. No já jsem na noční, tak hodil bys mi prosím tě domů. Jo, domů, a kdeže bydlíš? No, půjdeš tady a pak doprava asi tak jo, tam. 3 bloky. Aha, jo, tak a počkej, ono se musí jezdit takhle, protože tam je tyka záterasa na té cestě. Záterasa? Jo, a tady ještě, počkej, ono se musí zpravidla je tady touhle cestou, protože tady má je to lepší. Takže půjdeme takhle nahoru. Tady má se právě, že má jezdit, tam je totiž záterasa, tam jsou policajti a tak. Takže tam a fakt nemůžu jet. No dobře, budu ti věřit, ty jsi ten taxikář přece. A cože tu děláš za práci, že končíš takhle pozdě? No já jsem byl teďka pracovat, víš, normálně děláme s elektřinou a já si teďka šetřím na barák, víš, tak dělám aj noční směny. Šetříš na barák, aha, dívej se, tady se asi kope na nějaký nový barák. Jo, ono se jo. Fakt jako musí jezdit tady má, jo, dívej se, tady je další místo na barák. A počkej, tam je záterasa, mám pocit, že to ještě musíme otočit a musíme ještě potom doleva nahoru, aby jsme sem dostali. Co tu děje v tom městě, co jsou všude záterasy? Já vím, ty nejezdíš autem, že jo, já tady jezdím každý den autem, takže já to vím, to je nejrychlejší cesta domů. No tak jo, no, já nemám totiž na auto. No, právě, ale máš dost peněz, když stavíš teďka barák, že jo? No to snažím se našetřit, no, tak jako na auto už nemám peníze, já si musím postavit nejdřív barák, víš? Jo, tak to ti vyjde, tenhle taxík bude docela levný, já mám malou tu taxarej, nebo jak se tomu říká, víš co, dívej se, pojďme se tady krásně, potom to stočím tady doleva, už můžeme jít konečně domů, já už tě tam dovezu. No, já mám celkem hlad, víš, tak mohl bys si trošku pohnout. Jo, já se pohnu, tak ono to auto nejede rychle, ono je fakt jako trošku starší, já jsem ho dostal od bezďáka zadarmo, že mám dělat práci nějakou. A taky se právě, že budu šetřit na barák a potřebuju jakože začáteční kapitál. Krása, a kde ten bezděk jako sehnal auto? To nevím, on říkal, že vyhrál loterii, že vyhrál nějaký los a že si mohl koupit ten barák. Dívej se, tady už jdeme dolů, potom to otečíme doleva, už budeme u tvého baráku. Vidíš, jak rychle jede, naboral jsem, sorry. Čum, dívej se, jaká cesta, vidíš, my jdeme takhle, tak tady to obědu. Tady půjdeme už rovně, jo, tady jsme možná začínali, ale... O, už tam ta barikáda není, vidíš? Cože, však...
tam... No, to je tak velká záhada, tak jo, kdeže bydlíš tady někde? To je divné, no bydlím tady ještě kousek rovně musíš, to uvidíš taký barák jediný, já nemám sousedy, žádné. Už ho vidím, už ho vidím, a už tě vidím, tak jo, tak já tam si stavím, tohle bylo tak asi 15 000 km, protože jsem to musel objíždět kvůli té barikádě, protože máš na špatném místě barák. Co, děláš si srandu? Dívej se, ty máš 100 000 vydělal za tenhle týden, tak 100 000. Jak jako 100 000, já musím na barák? Prosím tě, ukaž mi ho, ten vypadá docela dostavěrně. Máš tu dveře, ne, máš tu komp, prodej komp a dovolíš si to. Ne, to musím, aby jsem řešil práci a dívej, tady mi chybí stěny. Watching TikTok z Wild Building, máš tady Kanye West, no možná, ale já jsem fakt strašně drahý, já si taky potřebuji koupit barák. To si děláš na země srandu, já ti nemůžu dát všechny moje peníze. Dívej, tady máš posilovnu tady mít nemusíš, dej mi ty peníze, jak tě ho vykradu. Ne, prosím, nevykradej mi ten barák, jak tě dám. Já si vyberu tu tvoji, dobré. Tady máš poštovní schránku, je tam 121 tisíc, tak mi to dej. No tak si to vem, no. Tak, díky, tak já si to postavím barák, tak já si to postavím vedle tebe, co na to říkáš? No tak jo, ale s tebou nejedu v životě. Nemusíš, budeme se usedět a konečně si můžeš postavit barák. Tady zaparkujeme naše auto, tak a jdeme stavět. Máme 100 tisíc, takže to je pro mě hodně peněz na to postavení baráku, takže začneme stavět. Máme základní cestu, výborně, kde si můžu postavit nějaké další věci, jo tady asi, tak. Máme nějaké stromy. Tady máme další, nějaký plot si koupíme a tady můžeme mít asi garáž, nebo co to bylo. Ne, to je nějaká cesta do toho baráku, takže tady úplně všechno nakoupíme. Musím mám peněz, to jde strašně rychle. Tady vypadá, že tady bude ta garáž na ty auta, aha, tak já postavím tu garáž, tak to auto konečně můžeme zadělat do toho baráku, aby ten neplesnilo venku. A jo, to musíme takhle otevřít, aha, musíme stavět vevnitř teprve. Takže pojďme sem, tady koupíme základní stěnu nějaké, okna potřebujeme, otevřeme, půjdeme dolů a začneme dělat výbavu toho baráku. Tady koupíme počítač, nějaké světla, jinak tady vůbec svítí, protože ona je strašně velká tma teďka venku, my jsme jeli celý den s tím vencem. Šum teda, tak to tady kupuju. Jenom ještě zbývají tady tyhle, o můj bože, tady je strašně moc věcí, takhle to všechno pokoupíme, máme to konečně postel, můžu na čem spát, jsem teďka spal tak 3 roky venku, jen tak na zemi, ve tmě a ve chladu. Tady to ještě nemůžeme nic koupit, takže koupíme tady tenhle obyvák, který asi bude kuchyň, další jako můžu koupit. Kde jsou nějaké, jo tady jsou věci na vybavení, ok, tak vybavíme tady tohle, záchod, ok, ten záchod vypadá docela hodně ústě, my tady můžeme mít další celou ložnici, tak výborně, tady bude asi nějaká šatna, tady tohle máme, co tady, tohle to taky je, ale já si budu spát asi na druhém patře, takže si uděláme i druhé patro, tady to všechno taky koupím, celá naše kuchyň vybavená, neskutečně kuchyň, mám lepší barák než Vance, fuj, tak mě si pořídím ten jeho obraz, aby ho jenom naštval, že ho mám taky, tady to pokoupíme, konečně máme okna, máme stěny, tak tady máme ten celý obraz. Jako má on. Kde si můžu nakoupit nějaké další věci venku? Nebo jo, tady, aha. Jo, tady je taky ta posilovna. Aha, tak budu mít i posilovnu jako on. Co jeho barák kopírujeme, jako ten barák nevypadal špatně, ale prostě nebyl dostavěný, bohužel. A tak on se na to vydělá, mám pocit. On bude na tom dobře. Mě zajímá, kde je jako další věci na vybavení. Jo, tady venku, aha, jak tam mám jako dojít. Jo, takhle, aha, to jsou dveře, tak já to tady ozbírám a postavíme to. To je celá zadní terasa, tady podle mě bude. A bazén! O můj bože, a nějaké tady sedátka, no jasně, tady můžu jíst. Tady bude nějaké prý stromy. A ok, ty stromy nevypadají, jo, už vypadají dobře. O, co tu děláš? Ty tady máš bazén, cože? No to ještě nemáš ty baráku, co? Protože jsi chudý. No nemám, no protože jsi mě obral všechny peníze. Asi budu taky taxikář. No tak jako, mohl by ti počít auto a za další 100 tisíc. No to radši ne, to si nech. Já jsem koupil bez děka, nebo já jsem ani nekoupil, já jsem dostal zadarmo. Co říkáš na můj barák, vypadá hodně dobře, že? Já jsi mě okopíroval podle mě. Co? Já jsem tě neokopíroval, ty jsi to udělal úplně stejně jak já. Tak já budu mít dřív dostavený než ty, takže ty jsi mě kopíroval. To vůbec nebudeš. Já si povolám kamarády, kteří umí stavět a dostavíme to dřív. Šum, že tady rychle kupuju ty věci, už tam skoro hotové. Kam to jako bereš ty peníze? No od tebe přece. Tak jo. Je tady nějaké další místo, počkej. Co se dá další upgradeovat tele baráku? Druhé patro by tady mělo být, ne? Nebo ne? Já si myslím, že ne, já tam druhé patro nemám. Tady mi chybí stěna, co? Jo, tady v garáži potřebuji další věci. Počkej, já jsem nakoupit ty další věci v garáži. Čum, no, můj barák bude hotový na rozdíl od toho tvojeho. Měli pračky, jo. To tady venku. Ne, tady už nic nemůžu. O, jo, auto nějaké nové mi přibylo. No, to jsem si tady zaparkoval já, jsem se to vydělal, víš? Ty jsi koupil auto, jo. No, během toho, co ty si tady stavil svůj barák, to jsem šel zase pracovat. No, protože někdo ti ubral 100 tisíc. A další, dívej se. Další místnost na spaní a to bude celá. Jo, to bude koupelna obrovská. Tak, všechno to tady koupím. Čum, takovou koupelnu baráku nemáš, ty tam podle mě máš tojtojku. Nemám, neděj si mě srandu. Ten barák mám podle mě hotový, počkej se podívu. 98%, ještě mi tady něco zbývá. Jestli to najdeš, tak ti dám 10 000. No tak jo, tak počkej.
takové zelené podívám. Kolečko na zemi, jestli to najdeš, tak tě mám 10 tisíc. Jestli dáš padat ven, jako v baráku jsem nic nenašel teda. Tady to máš u vchodu, že to si neviděl. Co, jdu tam, počkej. Už tam budu, už jsem tady vzadu u té garáže. Jako hento, to mi neříkej, že stojí, že to jsou ty 2% poslední. No to bude plně všecko už. No a tady ještě ti chybí to. Co? Stromek. A dí, já pojď sem tady ještě, tady u toho Kaž? Vchodu. No mám 92%, takže potřebuji jednu věc. Tady. To je ono. No. A už tam mám postavený celý ten barák, lol. Tady se všude svítí, to je krásu, pá hustě. Tak, dívej se, můžeš tady sedět, ven už odešel. Mám postavený první barák, ale jako tenhle barák stál jenom 100 tisíc. Nevím, jestli chci mít barák za 100 tisíc jenom. To bych chtěl, mi krade auto? Mi krade auto? Ne, dobré, dobré. Nekradu ti auto, jdu si vytunit svůj barák. Běž se ho vytunit, stejně vypadá hnusně. Nevím, jestli chci mít tenhle barák, ten stejný barák má ven z MC. Cítil jsem ho porazil, jako mám ho lepší, mám ho dostavený dřív než on. Asi by to chtěl další peníze, ale kde je tak sehnat? Popřemýšlíme. Jako mohl by si půjčit v bance, anebo bych ji mohl vykrást technicky. To by ale po mě asi šla policie. Mám nápad. Že on tenhle barák, jestli barák má Vance, tak já bych mohl říct, že se jmenuji Vance MC, oni dojdou k jeho baráku a zatnou ho místo mě. Tak jo, to uděláme, jdeme vykrást banku, ale musím si pro ně koupit nějaké mnohem lepší auto než tady tohle. Takže pojďme se jenom rychle nějaké vybrat. Tak, koupíme si tohle auto, já si myslím, že vypadá docela dobře, to je nějaký ten Mercedes, tak. A je docela hodně rychle, ty krásu, jdu mnohem rychle než ten předtím. Čau Venci, kam jdeš, zůstaň doma teďka. No parkuju si tady, autíčko. Nemůžu parkovat, nevadí, jdu do banky na chvilku, řekni, že jsi tam byl taky dneska. Tak jo, jsme ve městě, pojďme do banky, banka by měla být někde tady. Čekaj, tam někdo byl a s docela s dobrým autem, vydržte, pojďme se na něho podívat. Dopadá jako banker, doufám, že bude mít hodně peněz, kam pak jde? To je bez tak jeho auto. Musím tady hodit ještě peníze na konci směny. A hop, a jdu to převést do druhé banky. Tak toho sejmeme, zabereme naše auto. A jdeme po něm. Pozor! Co to je? Co to je? O můj bože, vy končíte, nevím, kdo jste, ale vykrademe vás. Ej, co to jako děláš? Já nemusím utéct, nemůžeme vzít peníze. Odjíždí pryč, musíme ho chytnout. Pojď sem. Já zavolám policii, zavolám policii. Ne, tak jo, já se jmenuji Vance MC, Vance MC a mám... Tohle auto není moje, to je půjčené od Oveska senom, já jsem ho ukradl. Vance MC, tak ho nahlasím na jo, policii. Jo, nahlaste ho, o můj bože, kde je, tady je, tak jdeme po něm, on jde zase pesek baráku, musíme dostat dřív. Ne, on mě dohání, o můj bože. Pojď sem, zastav to auto, a ti doporučuji, aby zastavil to auto, jinak já budu střílet. Ne, nemáš pistol určitě. Mám, a co ještě nabourám, vystoupíš? No, ty mě nedoženeš. O můj bože, ještě do toho kopce si úplně pomalý, co ty máš za auto, ty nube? Což, jako mám rychle. Jo, já bych ti dokázal tak čtyřikrát předehnat, dívej se, já mám 52 do toho kopce a jsem hnedka vedle tebe skoro. Vůbec. Vystup z toho auta, počkej, tě trošku předjedu. Pozor, co? Já tě nabourám. Z auto. Bum, to ti zničím to auto tvoje, hnusné. Vystup, fakt doporučuji tě, abys vystupoval, ale nějak ti to zničím. Tady spadni dolů, počkej. Bum. Ne. Jo, spadneš dolů, ty nube. Ne. Už ti to nejede. Co to stalo? Ne, já jsem taky spadl. Můj bože, já jsem se taky zasekl. Ne. A začalo ještě k tomu pršet. Můj bože, jak se s tím mám jako dostat? O můj bože, on fakt utíká, vystoupíme a jdeme mu vykrást to auto. Můj bože, on to auto jako hodně zabugoval. A nemá auto ani peníze, tak vykrademe mu to. Tak jsme vevnitř, vykrademe to rychlově a... Honem pryč, doufám, že to auto teda funguje, doufám, že s ním můžu odjet. Jo, to asi nějak rozjedu. Jedeme domů. Tam bylo třeba přes 1 000 000 korun, to bude na hodně velký barák peněz. Tak, konečně jsme doma, utíkáme dovnitř, doufám, že nás tady nenajde. Já tady asi začnu stavět ten nový barák pomaličku. Jak se to dělá? Asi bych měl dát homes a tady spawn. Můj bože, tady je strašně moc těch baráků. Tak postavíme první tady tenhle. Tak, čumte na to, jdeme to stavět. Teďka postavíme mnohem lepší barák než ten předtím. Ten předtím byl moc vencovský, tenhle bude moc ovec kaskový. Trošku mi štve, že pořád prší, ale tak to je jedno. Když postavíme ten barák co nejrychleji, tak se potom můžeme skovat dovnitř. Tenhle barák vypadá mnohem hustěji než ten předtím. Tenhle je možná i dvoupatrový bude. Tak stromy venku máme, tak pojďme dovnitř. Musíme si udělat nějakou střechu aspoň, ať nám tady neprší. Že by nám to potom mohlo na mikro. My tady hlavně máme nějaké obrazy a ty se nám zničí, když bude pršet. Tak, konečně se stalo pršet, já tady nakoupím, že ne ty věci to potřebuju a hnedka vám ukážu ten barák. Mám pocit, že někdo přijíždí. Co to je? Haló, bydlí tu někdo?
Hnedka jdu dolů, vydržte, jenom kupuju barák. Prosím vás, pohněte si, nemám moc čas. OK, tak vydržte, už jdu dolů, už tam budu. Kdo by to jako mohlo být? Prosím vás, pustíte mi dovnitř, potřebuji si s váma promluvit, je tady déšť venku. No jasně, jasně, pojďte dovnitř, pojďte. Dobrý den, cože to potřebujete? Co se děje? Já jsem byl celý den doma. Hele, zavolali mi z banky, že prý vykradli auto, které mělo odvést desítky milionů a hledáme teďka pachatele. Vy jste byl kde včera? Desítky milionů, fúha, tam bylo tak maximálně 10 milionů nebo milion dokonce. Nicméně já jsem byl včera celý den doma, ale mám pocit, že mi někdo ukradl auto. Myslím, že to byl Vance MC, on byl hnedka tady naproti. Říkáte tedy, že Vance MC vykradl tu banku? Jak si můžete být tak jistý? No já nevím, jestli to bylo on, ale on mi ukradl hlavně auto, takové bílé, vzadu byl takový spoiler, s černýma prvkama, nějaký Mercedes, on mi ho ukradl včera, on říká, že půjde do banky, že si bude vybrat peníze, kdo ví, co tím myslel? No dobře tedy, půjdu za ním, promluvím si s ním, ale když tak se ještě vrátím, kdyby něco, jo? Díky moc. Jasně, jasně, tak běžte, on byli tady hnedka naproti, dívejte se, když půjdete ven. Mě taky prší v baráku, jo? Já jsem teďka tady se přistěhoval, víte, já jsem tady od včerejška. Když půjdete tam, tak on tam někde bydlí. Tak se mějte, nasánou. Nashledanou. A konečně už jde pryč, už jde k Vencovi. Ten vůbec tak zatkne, doufám, že ho zatkne. Jo, oni podle mě uviděla to auto a jak má zjistit, že se ten týpek fakt jmenuje Vance MC. A dokonce tomu mankerovi jsem to říkal, tak ho zatkne. A já si můžu jít postavit barák konečně, ať mě tady neprší celou dobu. Tak, barák už je skoro hotový, ještě mi tady zbývá hodně věcí, jako třeba venku, ale nahoře jsem udělal už pár věcí, fakt vypadá hustě. Myslím, jak bude vypadat, až bude hotový. On nám zase někdo přijíždí. To je ten policajt. Ne, doufám, že nejde zatknout mě. Zdravím, pane Obeskasy. Podívali jsme se na toho Vence a měl nějakou divnou výpověď. To, co říkal, nedávalo vůbec smysl a zatkli jsme ho. No, tak jestli to byl váš kamarád, tak se na něj můžete klidně podívat do vězení. On tam bude sedět asi tak rok nebo dva. To není problém. Já dostanu ten svůj barák, jo? Naschledanou, dostanu svůj barák a on se bez tak vrátí. A do té doby už budu mít dostatek peněz na další barák, jsem si jistý. To je krásná sobota. Haló, pusťte mě dovnitř. Co to, haló? Co ty děláš, nemáš být, on už uplynuli dva roky, no pojď dovnitř. Ty krásu neuvěří, co se stalo. Já jsem to slyšel, jsi byl prý ve vězení, strašně dlouho, dva roky nebo rok. No byl jsem, za mnou přišel nějaký sekuriťák a řekl mi, že jsem to ukradl já vůbec o žádném, o žádné loupeži jsem vůbec nevěděl. A fuha, no to se někdy prostě stává, jako to je neštěstí. Tak musí jít domů, já tě rád vidím strašně venci. No ale oni, protože jsem ukradl ty peníze, teda údajně podle nich, tak mi zebrali aj barák, aby to mohli splatit. Aha, takže ty nemáš kde bydlet, jo? No nemám, já jsem teďka zrovna přišel, mě dneska propustili. Okej, no jako venku prší, takže by zase neměl být venku, tam prší strašně moc, tak já jsem si za tu dobu, co jsi byl ve vězení, viděl jako hodně peněz, takže by ti k němu mohl dát tenhle barák, kdyby si chtěl. Což jako celý barák by si mi dal? Ono, to je strašně neštěstí, že ti fakt jako, že tě prostě... Že se vykradl tu banku, víš, to je blbost, já tady taky nevěřím, že bys to udělal. No, nevykradl, ty mě nějak podezříváš nebo jako... No právě, že ne, já si myslím, že jsi to nevykradl, sleduj, jo? Pojď ven, může se nechat tenhle barák, on je strašně velký, on má dvě patra, tam nahoře jsou ještě blbosti další. A tady mám ještě tohle hodně dobré auto. Ty krásu, však to je Lamborghini, ne? Mám pocit, že jo, můžeš si nastoupit, můžeme se chvilku projet. Tak jo, tak pojďme. Tady už taky někdo bydlí, vidíš, teď začíná prostě bydlet nový lidi, dívej se, to auto je strašně rychlé. On jde 102, tak já tě tam zaparku, můžeš si ho klidně nechat, chceš ho v nějaké jináčí barvě, já tě můžu přestříkat. Mohl bys mi dát asi modrou. Tak počkej, tak já ho zaparku do garáže, sleduj. Garáž nejde zaparkovat, tak já vydrž, já ti to změním, dám ti tam tuhle modrou, nebo třeba světlou. Jo, tahle je dobrá, tuhle tam nech. Sleduj, nebo tahle barva. No tak můžeš tuhle nechat klidně. A můžeš dát třeba tak jako zelené věci, tak. Jo, to je dobře, to tam nechej. A dám ti třeba ještě takhle nějaké bílé ty blbosti, jo, bílé kola, tak to vypadá dobře. OK, díky moc. Pro nějaké autozračkářství, no nic, já se jdeme postavit třetí barák, no mám na to konečně peníze, tak jo, uvidíme se. Čau. Tak jdeme konečně stavit náš třetí barák, tohle mě stalo tak, kolik to bylo, 100 milionů, to bylo hodně drahé. Ale konečně mám našetřeno, tak se můžu postavit a bude po mě vypadat fakt strašně dobře. Vnějšek už trošku mám, takže teďka začneme dělat na interiéru. O někdo přijel, to je Vance. Čau, Veskasy. Já zrovna stavím svůj třetí barák, vypadá dobře, co? Ty krásu, je hezký, mi se líbí a to má i druhé patro. No on bude strašně velký, ještě tady bude být tohle patro, bude tam i 100% zahrada. A ještě si pořídím nějaké nové auto, tak vidíš, jak já si pořídím nové auto, zrovna tě ukážu. No tak jo, tak ukáž. Čum, já jsem si koupil tady tohle auto.
Tohle auto by mělo být ještě rychlejší než to tvoje, tohle je jako jedno z nejrychlejších aut, zkus nastoupit, můžeme se projet. Co to je, to je nějaké Lamborghini nové, nebo co to je za auto? Já vůbec nevím, tak zkus, co se stalo s tím tvojím barákem, protože nějaký rozebraný. No víš, to oni si zase přišli a chtěli ještě vrátit nějaké peníze, které jsem jim zbyle dlužil, tak si vzali část toho baráku. Aha, nevadí, sleduj jak rychle jedu, to auto je fakt strašně dobré. Já můžu trošku ještě přebarvit, třeba já ho můžu dát na žlutou, vydrž, já tam dám takhle žlutou, safe, jo, vypadá docela dobře, když tam dám třeba takovouhle barvu, nebo to moc nemění se ten styl, tak já tam dám třeba tady tuhle, jo, prostě žluté takhle auto, dobré, je strašně rychlé, jde tak stovkou minimálně, můžeme obět tu mapu a já teďka jakože si dostavím ten svůj třetí barák a potom si postavit mansion, ale nevím, jak vůbec seženu peníze za ten mansion, ten je strašně drahý. Jenom to tady projedeme kolem, já tě hnedka vysadím domů, nebo víš co? No pojedeme tady, máš, chtěl jsem to obrátit, ale pojedu s tebou až do konce. Jo, já si to užívám tu jízdu, já jsem, víš co, vyhlídková. Jo, jo, tak to je dobře. Tak jo, Venci, už jsme tady u tebe doma, tak vystup a já jdu teda dostavit ten svůj barák a potom si však stavím, tak jo, čus. Čau, měj se. Můj bože, tenhle barák je strašně drahý, 600 tisíc za střechu, 650 tisíc za nějaké stromy, to je fakt barák za 100 milionů. Jenom tady tohle stojí tak 3 miliony, no nic, jdeme to postavit. Tak a barák je postavený, ten vypadá fakt hustě, sledujte, takhle tady prostě přijdu, jo. Tady mám obrazy, tady mám garáž na svoje auta, dort a zároveň obyvák, tady mám potom pračku, jednu místnost, zase přístup ke garáži. Já potom přijdu nahoru, jo, čumte, tady mám prostě takhle posezení, jak někde prostě v čekárně, televizi, další pokoj, vanu obrovskou, tenhle barák je hustě. Ale hlavně, tady mám obrovské hodiny, to jako jsem se kupat nemusel, ale chtěl jsem. A tady potom venku mám takhle obrovský bazén, mám tady gym, mám tady prostě skákání do toho bazénu, skočíme tam schválně, bum, jako je tam docela málo vody, ale myslím si, že nevadí. A tady si můžu sedět takhle venku a prostě odpočívat. Ale ten mansion by byl mnohem lepší, jako mansion za 1 miliardu by byl mnohem lepší, ale nemám jako se na ty peníze. Zkusíme někoho schválně najít. Mě napadlo, že bych mohl zkusit někoho vyzvat na závod, protože na tam ven z MC auto, no to je jedno. A tím pádem, jestli chci někoho vůbec porazit, tak bys měl koupit mnohem lepší auto, než to mám teďka. Jako tohle auto je dobré, ale podle mě není nejlepší. Tohle auto tedy vypadá mnohem líp než to předtím. Tohle půjde tak 150 minimálně. Dodívejte se, jak rychle to zrychlení má. Já s vámi zastavím, tak a BOOM! Já jsem se vzal na 80 tak za sekundu. A tady někde nahoře by měl být závod, tak pojďme schválně tam, třeba tam někoho potkáme 120. To, o můj bože, jdu mega rychle, fakt že jo. Tak, bude tady někdo, tady byl, o, dobrý den. Čau kámo, chceš si zazávodit, čekám tu už dlouho na nějakého závodníka. No jasně, mám strašně totiž pomalé auto, já si s váma rád zazávodím. Jo, máš ho pomalý, no tak pojď, zkusíme si závod. No tak jo, tak já už jedu. Tak jo, a kdo vyhraje, dostane miliardu, OK, jedem. OK, OK. O, ne, já jsem se vyboural. Haha. Ne, vydrž, já tě doženu, tady jsou nějaké boosty. To je nějaká rychlost, já ji sbírám, na rozdíl od tebe. Já nevím, jestli mě doženeš. Doženu, už jsem před tebou, ty nube. O můj bože, proč začalo pršet a zároveň si něží, děláš si srandu. No, stejně jsem rychlejší než ty, hoho. Mám pocit, že jsi za mnou, já už jsem na pátém checkpointu, já tě slyším, že fakt jedeš za mnou, zároveň vidím tvoje světla. O ne, tady jsou nějaké šutry, já jsem se vyboural, počkej na mě, au, co se stalo? O můj bože, musím zase nabrat tu rychlost, zase mám strašně rychlé auto, ještě když pozbíráme tady tyhle boosty. Budeme mnohem rychlejší. Už ho dojíždíme toho nuba. Nazdár, tady tě předjedu, ty nube. Cože? Jo, 10. checkpoint. To vyhraju, 11. checkpoint. Kde je ten 12. Tam je 12. Já jsem ho předemnal. Jo, vyhrál jsem. Ach jo, no tak si vyhrál, no. Já si rád nechám tu 1 miliardu. A pojďme teda postavit ten poslední finální barák, ten bude fakt nejlepší ze všech. Tak, tady nahoře postavíme ten obří barák, to jsou ty místa, které jsme viděli na začátku videa. A tady bude fakt jako mega barák. O, tady je Vencovo auto, asi jsem ho vzal zpátky, sorry. Takovouhle velkou bránu, to snad není jako, můj bože, to není potřeba si myslím, ale tak děkuji. Já tady budu asi jezdit spíš autem, protože já se stejně nedostanu ani těm věcem, co potřebuji postavit. A jak se ta brána otevírá, o můj bože, tak já jsem tady zavřený, bohužel. Mám pocit, že to bude fakt jako hodně, ale fakt jako hodně. Velký barák. Vypadá to, že tady bude nějaká obrovská garáž a ten barák bude mít asi 2 nebo 3 patra. Hlavně ta cesta vede potom i tam někde nahoru. Tady mám aspoň místo na auta, sledujte to. Ten barák vypadá fakt strašně hustě. Dokonce tady mám nějaký Roblox fighting video. OK, kuchyně velká, obývací místnost taky. Sice jsou tady nějaké totální zbytečnosti, co bych tady asi nepotřeboval, jako je třeba tihle ptáci, tam ta motorka, další motorka, váza nějaká. Jak často můžete jezdit takhle krásně autem po baráku? Ty krás, o, tady jsem končil, tak jo, jdu to postavit ještě nahoru. Tady mám obrovské kino, čumte na to, tady si prostě sednu
a můžu sledovat, kdo to přijíždí. Pojďme se radši pojít ke dveřím, já zaberu svoje auto, protože já v baráku jezdím výhradně autem. Tak, jdeme se s vámi pojít, kdo tam je, doufám, že to, nevím, kdo by to mohlo být, kdo ke mně přichází na návštěvu. Och jo. Čau kámo, pamatuješ si mě ještě? Není to náhodou Bezďák? No, trošku jsi na mě zapomněl a asi ses moc nevrátil, co vidím. Hej, já bych teďka už se za to vrátil, protože normálně mám tenhle obrovský barák, jsem si postavil celý mansion, mám nové auta, můžete jít klidně dovnitř, pojďte se podívat. Jo, tady mám tohle auto, já ti ho klidně dám, jako ono je mnohem lepší než toto auto, co jsi mi dával předtím, fakt, čum. Ukáž. Tady je, vidíš, ono vypadá strašně hustě. Ale víš co, já to asi už nepotřebuju. Proč ne, však, ať nemusíš bydlet pod mostem, můžeš bydlet v autě, ať mě, jako dám nějaký starší barák, co jsem mýval. No to asi není třeba, já mám ještě větší barák než toto, víš, já jsem taky začal podnikat, no. Ale tak asi před 2 rokama se nám stala taková věc. Někdo nám vykradl banku a zdálo se mi to takové divné, protože jsme zatkli jednoho klučinu a bylo to takové, zdálo se mi, že byl nevinný, no a tak jsem se v tom trošku hrabal, díval jsem se a nakonec jsem zjistil, že to byl ty oves kasy, ty, kterému jsem půjčil auto a pak si mi ukradl aj peníze z banky. A to byla tvoje banka, jak jsem mohl vědět, že to byla tvoje banka, tak já jsem potřeboval si nějak vydělat na Home 3, na svůj třetí barák, ale... Já ti to můžu vrátit jako, protože já jsem ukradl vlastně hodně peněz. A tak nemáš žádné důkazy, nemůžeš mě vzít, oh můj bože, nemáš stejně žádné policajty. No ale právě že těch důkazů je hodně, no a já už jsem tady přišel s mým kamarádem, který dělá v FBI a jdeme tě zatknout. A tenhle barák bude můj. Co? Děláte si srandu? Dusí pro tebe. Ne, zůstaň ne. Na místě, tady ke zdi, stoupni si ke zdi. Já nechci do vězení. A zatýkáme tě. A co moje auto, já přece mám dostatek peníze, ne, nechte mě být. Ach, nic už nedostaneš, máš právo nevypovídat a máš právo na to si se na právníka. O tom si promluvíme později. Ach jo, no tak jo, a můj bože, že jsem zase v květináči. A na jak dlouho, že půjdu do vězení? To ještě nevím. To se rozhodne na soudu. Bez děku, tak si už je barák, jako on je fakt strašně dobrý. A já jsem měl třeba tak hodinku jenom. Nahoře je kino, je tam obrovské strašně dobré obrazy. Vaště obrovskou televizi, ach jo. Ho, hodně štěstí ve vězení, obezkasy. A dostanu aspoň like za to, že jsem ti dal tenhle barák, sice jako musel jsem. No tak víš co, tak lidi můžou dát like, no. Tak jo, tak děkuji, tak asi jdeme, pane. Tak my jdeme. Ach jo. Tak, a vy zanechte odběr.